Milí diváci, dnes v našem pořadu vítáme hosta, který je významným českým dialektologem a je také vědcem, který zjišťuje, jak vznikala vlastní jména. Je to pan profesor doktor Rudolf Šrámek, hošťálkovický rodák. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Takže povězte nejprve, jaký je to pocit vrátit se po řadě let do Hošťálkovic? Pocit je to vždycky krásný a musím říct, že já se sem nevracím po řadu let, nýbrž minimálně dvakrát, třikrát do roka. A vždycky, když jedu od Líhotky do kopce, tak se mě rozechvěje srdce ze dvou důvodů. Jednak ten krásný rozhled přes Dubíček až na Štramberskou trubu a na Lysou horu, pokud je hezké počasí. A za druhé, že je to obec, která reprezentuje můj rodný kraj. A když člověk má v sobě, nese v sobě tradici rodného kraje, tak ví, kde je doma, toho velice obohacuje. A u mě to je spojeno nejenom s památkou na rodiče, to je samozřejmě, moje maminka by se letos před 14 dny se dožila 110 let, ale je to u mě dáno tím, také tím, že v profesní dráze, kterou mě bylo dopřáno prostě nastoupit a kterou dělám do dnešních dní, je Hlučínsko neobyčejně silným zdrojem informací o různých situacích jazykových, o vývoji jazyka, různých situací kontaktu jazyka. To znamená, zde se dostávali do kontaktu především dialekty české, český jazyk, naši lidé říkají moravský postaru, a němčina, popřípadě v některých situacích i polština a dokonce i slovenština. Takže z tohoto hlediska je Hlučínsko, včetně naší obce samozřejmě, úžasným pramenem z velmi cenných informací pro odbornou jazykovědu. Když jsme si připravovali ten náš rozhovor, tak jste mi řekl, že Hošťálkovice považujete za velmi zajímavou obec. Čím je tak zajímavá? Právě tím, že se tady střetávaly ty trojí vlivy? Ta zajímavost naší obce plyne z několika okolností. Především je to nejjižnější bod bývalého celého Pruska. Na soutoku Opavice, čili Opy po našemu postaru, dneska se to ta řeka jmenuje oficiálně Opava, a Odry ve Vrbinách, tam, kde dneska běží dálnice, bylo jedno místo a tomu se říkalo Uslupa. Nikdy mě nenapadlo, že jaký je vlastně význam toho pomístního jména, až náhoda chtěla, že jsem se k informaci o této věci dostal. Tam totiž stál hraniční sloup pruského panství a pokračováním vyznačování hranice pomocí kamenů máme i v pomístní jméně u Kameňa, to je místo u mostu do Třebovic. A další v té příslušné vzdálenosti je na Martinovské straně, tam, kde se u nás říká na Nívkách, a tak dále bychom krásně ty hranice pruského, eventuálně rakouského, uherského panství, říše, teda státu, mohli vystupovat. Kdybychom od toho sloupa šli na východní stranu, tak bychom se dostali na Lhotecký, na Lihocký katastr a tam je jedna taková lokalita, bohužel jsem ji nikdy neviděl a nenavštívil, ale vím o tom, že tam je jedna ta lokalita, kde takovýto hraniční kámen existoval. A existuje dokonce, existuje dokonce i
údajně zpráva o tom, že pruský císař Fridrich II., když naše Lučínsko bylo přiděleno v rámci porážky Rakouska-Uherska do říše pruské, že navštívil náš kraj, dokonce navštívil naši obec a dokonce byl na tom kopečku, kde se dneska říká na kopcu, tam u lomu. A ti vojáci, kteří ho doprovázeli, on byl na obhlídce těch hranic získané země a vojáci ho tam přemlouvali, aby tam nechal založit vojenskou pevnost jako na obranu hranice. Ale strategické důvody mluvili proti, protože tam není žádná komunikační možnost, byla ta bažena, ta krajina a tak dále, tak se sešlo. Ale zajímavost je, že na jedné ohromně staré mapě toho okolí se ten kopec, nebo přibližně v tom městě, se vyskytuje německý název Königsberg, čili Královská hora, čili to opravdu ukazuje na ten motiv, že tam ten král mohl být. Odkud pochází ten název Hošťálkovice, z jakého základu? Tady je třeba maličkost napřed říct, maličkost odbornou. Místní jména, česká, tedy slovanská místní jména, mají vždycky nějaký základ a nějakou příponu. Kdybyste si, než objasníme jméno Hošťálkovice, objasníme si jméno Bohuslavice. A to je průhlednější. Základem je osobní jméno Bohuslav. Bohuslavic v jednotném čísle je příslušník rodu Bohuslavova. To je stejně jako Kralevic je příslušník královy rodiny. A množné číslo je Bohuslavici, ti se tam usadili, ti Bohuslavici, a z určitých jazykových důvodů až se to jméno stalo místním jménem, nikoli jménem rodiny, ale místním jménem, kde ta rodina žije, se změnila na Bohuslavice. Čili z toho plyne, že základem místního jména Hošťálkovice musí být nějaké osobní jméno a to jméno znělo Hošťálek. A skutečně ve staré češtině toto jméno Hošťálek nebo v polštině Goščálek existuje. Čili místní jméno Hošťálkovice vzniklo tak, že se nějaký Hošťálek, o kterém nevíme nic, kdo to byl, zde usadil se svojí rodinou, to byli Hošťálkovici, ta jeho rodina, a od toho máme naše jméno. Chodí vám často na procházku do Kamenného a všichni místní vědí, že chodím do lesa. Už mě kolikrát napadlo, proč se mu tak říká? Kamenné je můj milovaný punkt, abych to tak řekl. Když se vyprávíte od školy, to znamená, to je vlastně ta, která existuje dneska, to je vlastně v Hošťálkovicích čtvrtá škola. Tam tou silničkou nebo tou polní cestou směrem do Kamenného, dneska je příšerně zarostlá, ale kdysi to byla vozová cesta, tak v místě, kde začíná klesat, po levé straně, z té stráně vyčnívalo takové malé skalisko. Můj tatínek mě vyprávěl, že jeho tatínek tam na toto místo chodil si lámat kámen. A to je motiv, že ta krajina tam musela být kamenitá. Opravdu tak bylo, protože když jste v dole v Kamenném a začíná les, když se dáte kolem toho potoka doleva směrem k Opavici, tam vede takový chodníček,
tak napřed jdete do kopečka a potom prudkým srázem k směrem k vodě. A tomuto prudkému srázu a tomu lesu se říkalo kdysi skalka. Čili skalka a kamene tvoří jeden společný název pro jeden úsek našeho katastru, který vynikal skalnatým podložím. Bylo tam těžké obdělávání, nebyla tam volná půda, teda kvalitní půda. Pane profesore, takovými spřízněnými obcemi jsou Lhotka, Hošťálkovice a Bobrovníky. Vedly vždycky ty cesty mezi nimi tak, jak jsou dnes, anebo to bývalo jinak? To je velice zajímavá otázka a myslím si, že ta odpověď bude pro mnohé asi velmi překvapivá a nezvyklá. Ale než odpovím, chtěl bych říci toto. Studium průběhu cest, čili komunikačních spojů mezi jednotlivými sídly lidskými, je velmi významné pro hospodářské dějiny, pro poznání hospodářských dějin toho příslušného kraje, popřípadě i pro dokonce i pro politické a majetnické poměry. Já zde nechci zabíhat do detailů, ale na základě toho, co říkám, co jsem řekl, že studium komunikací velmi často, téměř vždycky, je v souvislosti s těmito fakty a také s tím, že prozrazuje způsob zakládání osad, tak se to studuje, ty komunikace. U nás musíme říct následující věc. Napřed si všimneme, jak Hošťálkovice byly propojeny s Bobrovníkami. Dneska, když někomu dám tu otázku nebo bude nás poslouchat, tak se bude hrozně divit, že to nebylo tam, jak je dneska ulice Aleje, čili po starému, po aleji do Bobrovník, kolem Vedranca nahoru. Tato silnice je strašně mladá. Kolem roku 1880 byla narovnaná, pěkná, upravená, tak, aby se na ní dali míjet jízdy dvěma vozy proti sobě. To bylo z vojenských důvodů a to je charakteristický znak pruských vojenských silnic, a lemování stromy, proto tam máme takové staré aleje až do Hlučína. Ale než tato silnice vznikla, která původně to byl chodníček, vedla silnice úplně jinde. A to by bude velké překvapení. Nemůžeme říct žádná silnice v dnešním slova smyslu. To byla obyčejná polní cesta, která byla vyložena takzvanými hatěmi, takovým přes bažinaté místo se kladly, po našemu řečeno, delíny, které bývaly v chléve pod krávou nebo pod koněm. A byly to dřevěné trámky, které se dávaly na bažinatá místa. A tudy vedla takové spoje. Musíme se jako startovací bod musíme se vypravit do Hošťálkovického dvora. Tam uprostřed toho dvora, před chvílí jsem tam jel, tak jsem si všiml, že z toho původního dvora nic nezbylo. Kromě toho náznaku toho půdorysu. Ale uprostřed dvora stála taková červeno-žlutá, kdysi červeno-šedá budova, která měla čtvercovitý tvar, byla jednou dobu tam mlékárna dvorská a to je základ Hošťálkovické tvrze.
stará Hošťálkovická tvrz, doložena už v 16. století, na začátku 16. století, a patrně tam bydlel, bylo to sídlo Zemanan, neboli Vladviky Zajíčka. On se jmenoval Zajíček. Odtamtud vedla cesta směrem do míst, kde je dneska škola, a odtamtud sešlo do Kamenného a v Kamenném tou rovnou alejí, která je pořád rovná a rovná, jmenuje se po staru Zelená aleja. Kousek dál po pravé straně je takzvané Firek, kde se tam byla školka. Dále po levé straně byla Šena Buda, čili Senná bouda, kde se schovávalo seno pro zvěř. Zatím byly liščí džury a z těch liščích džur se přelezlo přes takový krpál dole na kopeček do Kravího dola a odtamtud na Nivky, ale my se vrátíme na tu aleju, půjdeme rovně a asi za 300-400 metrů za hranicí katastru je na Bobrovnickém katastru pomístní jméno Hradisko. A tam stával malý strážní hrádek. Čili ta spojnice mezi Bobrovníky a Hošťálkovicemi byla vlastně spojnicí tvrze Hošťálkovické a toho malého hrádku. Když si v Bobrovníkách tu cestu prodloužíte dále, tak dostanete se na Malánky, do Malánek, nikoli to novou silnici kolem Gladiša dolů, jak jezdí autobus, ale tam za těmi domy po levé straně a z Malánek vedla na Jasenky takzvaná stará cesta. Moja mama, když chodila na adventní mše, na Roráty do Hlučina s latárňou v ruce, tak chodila po této staré cestě. Já, když jsem studoval v Hlučině na gymnáziu, tak jsem si tu cestu několikrát sám prošel a byla to opravdu těžká práce se dostat do Bobrovník, ale to je ta stará cesta. Kdy... A na Lhotku potom? A na Lhotku ta cesta je komplikovanější. Tu je za potřeby rozeznat chodníkovou cestu a pomocí vozu. Chodník patrně vyjdeme ze Lhotky. Když se ze Lhotky dostanete do místa, které se jmenuje Na hranici, a přesně na té aleji je hranice katastru mezi Lhotkou a námi. Ano, a tomu místu se říká U hranice. A tam se větvily silnice. Kdyby jste šla rovně do toho Lhoteckého kopce, do Lihotského kopce, tak byste šla po silnici, která vznikla kolem roku 1890 tím prohloubením, aby nebyla tak prudká, protože předtím to bylo pro povozy neschůdné, protože to bylo příliš prudké. To byl jenom chodník. Druhý chodník vedl od této hranice doprava, pozor, doprava, do trati, která se jmenuje dneska Křesce, a od jakživa se jmenovala Křesce, to je vlastně třtina, tam rostly šáší, vždycky tam byly takové mokřiny, to si staří lidé určitě vzpomenou. A v těch křescích ten chodníček dělal takovou zatáčku do kopce, takovým, jak aby nebylo prudké, tak prostě takový meandr nahoru. Tomu vršku ten se jmenoval Čepičky, ale to nemá s čepici nic společného, to jsou štěpničky, tam se byla nějaká štěpová zahrada nebo něco takového, a směrem k nynějšímu hřbitovu. Ale ten hřbitov není starý. Původně hřbitov byl u kostela, kolem kostela.
ten hřbitov není starý, ale ta silnička, ten chodník pokračoval za hřbitovem, tam, kde ze zadu kolem domu Chojkových, já nevím, kdo dneska tam bydlí, přijde před bývalý kulturní dům, čili před kupcovou hospodu, která nestála a nebyla tam. A tam byl druhý taková zatáčka a klesla ten chodníček směrem do kuta. Ano, do kouta, protože tam je jádro naší obce. To je pro ty pěší, ale když jeli vozem, tak jeli trošku jinak. Od té hranice se dali doleva, na levou stranu, a jeli pod Dubíčkem, ta cesta existuje do dnešních dní, pod tou Širokou, pod Kněžským, pod Dubíčkem, a dostali se na Červené břehy. To je malinký úsek katastru, kde byl vysoký břeh a tam rostla červená vrba, Salix ruber latinsky. A my jako kluci jsme tam chodívali řezat větvičky na Květnou neděli nebo na šlehačky na karvač na Velikonoce. Kousek dál je Bona, potom Lípka byla, a od té Lípky vedla ta cesta směrem dál do vsi, u Kubenky, u pana Kubenky zatočila do kopce, to jde do dneška, tak to, a tady mezi panem Jančíkem a Glumbínkem zahnula na malou stranu. A tady tou malou stranou se dostala do jádra vesnice, to jest do těch kut. Ani Češi, ani Němci, my jsme Moravci, že? Možná to víte, já teda jsem taky jeden, mimo tato je čísera, ale to se jde nevzdělat. My jsme Moravci a kromě němčiny se u nás mluvilo samozřejmě po našímu. My německy bohužel se učíme až ve vyšších ročnících, ale po našímu vám teda zazpíváme. Jestli nám nerozumíte, tak se to nemůže předložit, jo? On vám to poví. Kdyby bylo po mojímu, já bych mluvil furt po našímu, ale oni tomu už nerozumí. My jsme měli Kajtoviče poježený a oni nevěděli, co to je. Tak jsme si to překládali, co je poježený, dneska co je poježený, rozsuchali, výborně. Tak jdeme na to, ano, poslední písnička a potom už vám dáme slovo. Tak. Kajtoviče poježený, do Hučina hledačený, jak do šenku.